Využiju příležitost říct, že Rusko má stejný přístup ke krizi kolem Ukrajiny. Připomínám, že krize nevznikla ruským útokem na Ukrajinu, ale státním převratem na Ukrajině, který podpořil a vyprovokoval Západ. Pak se pokusili potlačit odpor regionů a lidí na Ukrajině, kteří převrat nepřijali a nepodpořili. Druhým důvodem krize jsou snahy Západu vtáhnout Ukrajinu do NATO, což je přímá hrozba pro bezpečnost Ruska, jak jsme léta zdůrazňovali. Mimochodem, převratem v roce 2014 bylo odstraněno vedení země, které nepodporovalo vstup Ukrajiny do NATO. Áno, Vladimír Vladimirovič má úplnú pravdu. Naozaj som cieľavedome pracoval na zbližovaní Ukrajiny s Európskou úniou. Konečným cieľom bolo, aby Ukrajina vstúpila do Európskej únie. Problém bol, že partneri z Európskej únie sa pri rokovaniach správali občas nevhodne, nechápali zložitosť ekonomickej situácie na Ukrajine. Poviem to priamo, boli arogantní. Ale tento proces vstupu Ukrajiny do Európskej únie som riadil a posúval. Vždy som však bol rozhodne proti vstupu Ukrajiny do NATO. Jasne som chápal, že by to bola katastrofa pre Ukrajinu, cesta nikam, priamo k občianskej vojne.